Hello people, how's Matt here? Hell yeah. Čau Miško, čau Kuchtík, čau Danec, čau... Všichni. Nebo ještě možná tak dva další lidi to uvidějí, takže... Čau vy dva. Nevím který, nevím zrovna který náhodně vás osud vybere. Co? Dém vole. Hele, dneska to uděláme trošku jinak. A mimochodem, můj kocour už je fakt hustej. Váží asi tak jako pivo a půl, přesto je schopný vyskočit ty vole tak 1,30 m do vejšky a chytit vole 15 kg vážku prostě. Nepřeháním vůbec, 15 kg měla ta svině. A pan Šiška jí naprosto zničil. Naprosto. Co? Ho? Čekaj, já jsem řekl got it a přitom jsem tě vůbec neposlouchal. Hele. Prostě. Dneska to uděláme tak. Že si vždycky hodím 20 stejnou kostku z magiků. A podle toho uděláme nějaký random úkol, protože jich mám 8 prdelí. Čekuj ten gun, co jsem dal, Kate. Není to absolutně boží. Ťah, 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 ťah. Tady u té věci nefunguje světlo? Jakože proč? Takže ale jo, uděláme to vlastně jako herní drink, dejme tomu, že si teda dáme drink pokaždý, když dodělám quest, já si nemyslím, že by to mělo být nějak těžký. Počkej, tak to bych si měl dát drink. A vy taky. Tak jo, tak já nevím, co máte vy, ale já mám pivo, který tady předevčírem si odevřela sousedka a pak musela utíct. Já jsem ho teď našel v lednici a všem je líto ho vylejt, takže jasně. Ale trošku to mixneme, co to je? Tesco tuzemský Firemark. Takže rumíček zdá se. Tuzemský Firemark? Tady se to jmenuje takhle hezky česky, asi to bude rum. Dneska tady mě mrzí ty vole, ale... Bez těch modů to fakt jako hrát nebudu, úplně vanilkový, to je blbost. To už, k tomu už se prostě jako nejsem schopný přinutit. Takže zůstaneme prostě u Falloutu. Zkoušel jsem teďka spoustu různých her, ty vole, a čoče, jak. Nějak mě vole nic moc neoslovilo. Nebo rozhodně ne, tak, jako tady to. Protože prostě Fallout 4 je EPSní v tomhletom. Tady je furt co dělat. Kdybych se náhodou nudil, tak si můžu postavit třeba blázinec, tyhle. Klidně. Rimworth, vole, jsem... Dobrý den, vy na mě nebudete útočit? Tá, budete, co? Tak já vám předvedu... Začít toho... Enklávská rifle. To je debil. Skurvený hamásník. Sip to tam. Ok, nejtipku, můžeme jít? Počká, abych si to ještě porozhlédl. Jako doufám, že nepadne ten úkol, který mi na dosmrti znepřátelí bratrstvo oceli, to bych jako nemusel. Už protože, že Danec, teda vlastně Dance, víte který, paladin, v obří zbroji, vypadá trošku jako bas raketák, tak bydlí u nás, že jo, já bych nerad, aby mu najednou jeblo a začal tam dělat rotiku.
Jak to jinak vás šlape, ty vole? Bohovně, velký to oser. Já vymyšluje to oser, no. Říkám si, že je to asi oser, jelikož hrodníky moc nekomunikoval docela dlouho. A když se někdo neozývá, tak se buď má až moc dobře, alebo fakt hodně blbě, ty vole. Takže pokládám, že nic mezi tím asi nikdo nemáte. Co prosím? Ty raideri si asi neuvědomujou, že tenhle armor toho vydrží fachranec. Takže nabíhat na mě s nožema a klackama a vole tágama z kulečníku je fakt bad idea. And I mean bad idea. Oh. Okay. Křída? Oh! Dobře, jestli je tohle hádanka, nemáme na ní čas. Jakmile dodělám tohle, hodíme si kostkou, už by to nemělo dlouho trvat. Teď ten týpek lovil z hajzlu něco rybářským prvcem. Zřejmě si tady do toho kriminálu, nebo blázince teda spíš, propašoval nějaký randál, zapomněl na to, že ho má v prdeli, pak to vysral a potřeboval to vyndat. No? Hele, typu, lehni, jo? Nevím teda, jak docela propašoval ten randál, ale... další westernový komiks, ty vole. Kurva, kolik bylo na světě westernových komiksů, ne? To už je tak osmá série, jakože westernová, kterou jsem našel. Což je málo, jo, jasně, ale těch komiksů je tady jenom tisíc, ty vole, a z nich mi teda přijde, že většina jsou... westerny. Ty vaše nepoužívám. Alright, že můžeme jít. No dobře, tak tohle se jmenuje Indians, což je v dnešní době už rasistický jako prase. Ale řekl bych, že se to furt považuje za western, takže další westernový komiks. Napijte se rumu pokaždý, když najdu westernový komiks. Ne, vážně. Do it. You're not gonna survive. Hele, čekuj, westernový komiks. Ty vole, počkej, ale měl bych to pravidlo dodržovat taky, že jo? Tak jo, takže na rum. Fuj, ty vole, to je fakt hnusný, ale. Tak je to teplý ještě. Aha. To už si radši dám to dva dní zvětralý pivko. A moc lepší. A moc lepší. Označím, dětku. Já a moje lepky ti dojdem pomoct. Jestli se sem vejdem teda. Kurá, to je hodně crowded elevator. Jedem do piči. Že jsem si nestihl ani zakouřit. Myšlo už se taky těší, až vylezem ven. V klidu, Caitlin.
Žádný komiks? Divím se a ty spíš. Čemu se divím, se nedovíš. Blbá, jak to jde. Jo, týpek to musí odemknout, tak odemkej. No něčím na mě odemkni tam. Vážně? Narazili jsme na takovýto originální problém? Týpku, odemkni to. No, moc hezky s toho odemk. To už to zavání bosserem nějaký. Tady by mohl být westernový komiks. Oh. Co tady píčuješ? Teď je otázka, zabijeme dětka, nebo zabijeme syna? Já bych zabil toho dětka, proč ne? Dědek je nesmrtelný, dokud má na hlavě tu píčovinu a dokud bere svý prášky na nesmrtelnost. Stop Raiders? Ok, počkej, tak já to tipnu, vole. Alright. Není problém. Hello, asshole. How's Mad here? Jsou mrtvý, chlapče. Levák! Levák, Bob! Ale dobře, leváku, Bobe. Čekaj, si nabiju. Au! On mě stejně stihnu bodnout to pičovinou. Mysteriózní sérum. Oh. To je všechno? Tak to byl to byla veškerá resistance, co tady páni Raidersi předvedli. Jakože dvě dávky z ní enklávský rifle a... And it's all over. Nekoukejte na mě takhle, ty vole, já jsem taky čekal, že to bude víc. Já ho můžu vypustit do světa, anebo ho zabít. Já bych si s ním ale nejdřív jako chtěl popovídat o jeho motivacích, jo. Než ho vypustím na svobodu. A nebo, a když ho vypustím, tak on ho chce stejně zabít. A když já ho vypustím a zabiju, tak je to průser? Uvidíme. Hello there. Hey. Ne, počkej. Ten chlapík je divný, asi jsme ho možná měli zabít. Nebo jako já bych ho zabil stejně. On zdrhnul, no. No jo, ale počkej, jako... Co prosím? How long have you been locked up in here? My loving son trapped me here in the year of our Lord 1890. Almost 400 years. Oh. I think you were about to agree to helping me kill Jack and the rest of my traitorous kin. Yeah. Zabijeme ty lidi, co tady 400 let držej. Co za to? I do help you kill Jack and the rest of your family. What's in it for me? What Jack stole from me, I will give to you freely.
Jo, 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 nesmrtelnost, jasně. Počkej, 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 chlapče, ty vás, nejsem jistý, jestli tohle byla úplně dobrá key choice. But key choices must be me. Ale jako máš to tady hezký, ale být tady zavřený 400 let je přece jenom voser. Ačkoliv tohle nevypadá. Co se to kurva stalo? Lorenzo? Chlape? Co byl ten výbuch? Nechceš mi k tomu něco říct? Hey, Lorenzo. We'll talk after my parents dealt. Až pozabijím tvoji rodinu, tak si popovídáme o tom, jako, alright. Dobře. Jako, ale ono je to docela daleko, přece s ním nepůjdem, ty vole, celou cestu. Ale mě by zajímalo, jak on jako bojuje. Že s ním půjdem. Proč ne? Nicméně, já vím, ty vole, je nemorální zabít celou jeho rodinu. Asi jo, nicméně bylo od nich morální držet to tady v tom zavřenýho 400 let. Aby z jeho krve mohli vyrábět tu chemku, díky který jsou oni jakoby nesmrtelný, respektive s tím prodlužují život. To já nevím, ty vole, no. To jako kdyby se o to třeba s někým jako podělili, jo, a tady toho chlapíka vyždímali úplně totál. Tak to by jako taky zase nedopadlo dobře, ty vole. Jako já nevím, máme ho odpravit? To pičo! Co je? Dítě, já jsem ti nic neudělal! O kurva! On nešel po mně. On šel tady po flouterech. Dej si trošku enklávský plazmy, ty hovne. Made in USA. Oh yeah. Ty vole, ale týpek, který hází nějaký dobrý vole skilly, ne? Počkej, ještě tak to já s ním půjdu, vole, já se, mě zajímá, co ještě udělá. Moje armáda létajících divných věcí. A Caitlyn s Megagunem. Windigun, přesně. Jo, děvče, jsi BDS. Fakt má úplně postčer, ty vole, spíš jak se smartgunem. Nejsem si jistý, jestli to je ze strany Bethesdy schválně. Hele, týpek versus párač. Akorát, že párač je seknutý o shooter. A týpek to má v píči. Aha. Tak to je hodně zklamání pro mě. Já se... Počo, co to kurva? Kam zmizel ten týpek? A kam zmizel ten párač? Oni se oba dva probugli do té skály. Dobře, odstraníme párače. A kde je ten chlápek? Týpku? Haló? O. Jak jsi to udělal? Pepíku? Týpku, jsi si jistý, že tohle je pro tebe nejpohodlnější cesta? Ty budeš plavat? Tak vážně? OK. Počkej, tady je settlement. No jo, tady je ten hlubší settlement. Pravda. Ty jsi se nám zase kvůl autíčko? Výborně. Jo, no. Si tam bůhnu do autíčka, když odpálím to autíčko, zabije tě to.
Ne, když se prostě proklipuješ skrz. Alright. Kámo, musíš jít na tudy? Tady je to největší voperc. Fucking hell! Týpku, přestaň dělat ty svý magic triky, ty vole. Pardion. Skutku. Tak jak si pochu, on je normálně pěstma prostě utříská. Týpek si zrovna šlehnul nějaký randál. Počkej, máme kritik. A máme ještě jeden, protože jsem si dal kritik banka jako skill. Respektive jako perk. Takže si ty kritiky můžu nasyslit a... Jesus, týpku! Jako seš hustej, ale... Gun by byl teda příjemnější, kdyby... Tyba, ty týpci jsou nějaký fakt přehnaný. Enkláva ti bude muset ukázat správnou cestu, chlapče. What? Já tady prostě umřel? Sra to vole, prostě se tam portnem. Protože kdybych s ním měl jít celou dobu pěšky, tak vole hodinu půjdeme jenom tady s týpkem vole skrz pustinu. To prcat. Ještě po nás nikdo nejde? Abych nešlapal na trávu? Nebudu, nebo je. A doufám, že tady bude nějaký fight. Padio. Upřímně, proč jsem ho pustil? Protože nevím, kterýmu z vás víc věří. This is my fault. I hired this idiot and he betrayed you. Give me one good reason why I shouldn't just kill you right now. Now I understand why you locked him up. He's insane. Jako, ale já bych ho stejně nechal žít asi. For Edward's sake. Okay. A měl bych zabít všechny vás všechny magory? Už je tady. Hele chlape. Jako zabijem ty obyčejný lidi nebo zabijem tady toho magora? Jako já nemám problém usmažit makovič, mě to jedno. Ale jako jo, tak jako je to... Jesus fucking Christ! Ok, on po mně prostě teď už půjde, no to se dá dělat. Kde je? Kde ten magor? Musím jak teleportnu, nebo asi jo? What the? Vydeš té hovada. Well, hello there, asshole. Jako, byl zprávu, ty lidi jsou zmrdí, měl bych je zabít taky, ale... Ty jsi úplně jebnutý, zdá se mi. Well, and now it's over. Broknu jsi na mě vzal, chlapče. Beru si tvý hadry. Protože proč ne?
Tam to nějaký barmanovi někde, nějakým pohunkovi. Týpku? Ale on chtěl jenom pomstu, ne? Ale jako asi jo. You did come back to hell. I'll give you that much. At least nobody died. Small miracle, really. I only wish I'd been able to find some way to cure my father before it came to this. No jasný, ale jako ty jste ho fakt 400 let vysávali, chlapci, abyste mohli být taky nesmrtelný. To je vole oprc, ne? You're just sorry that you lost your source of immortality juice. I don't care what you think anymore. Before you go, you did make the right choice in the end. So I feel I owe you something for your help. I think this is fair compensation. Já bych vás měl zabít, ale všechny. Prostě žijete 400 let, abyste... Co jste udělali užitečného? Jen jste vysávali toho dětka a jinak nic? I think I deserve more than that. After saving you and your whole family. Já s tebou vymačkám všechno, co máš, chlapče, a pak ti stejně ustřeli makovitý. Let me think. You know, I was so close to understanding the artifact. Now that I can study it directly, I need to do something useful with it. Come back in a week or so. Když se vrátím za týden, tak on mi... Oho. Okej, chlapče. Dobrý pokus. Ne, actually to zní docela lákavě. Backpacks of the future? Okej, unikátní radiační pistolka. A jako Backpacks of the future jsou super, ale... Ale rád bych, aby se tu nějaký válel. Já se za týden vrátím, šmejde, to se neboj, ale... Velvo nevach! No dobře. Tak jo, takže... Jasně, na stole jsou rozdaný magicky, takový trošku podivný magicky, ale magicky. Tak, a tady máme magickový kostěly. Tak jo, takže si prostě hodíme kostkou a... půjdeme na kvestec. Ale rád jdu na to. Jedna? Ani nechci vědět, co tam mám nahoře jako quest, ty vole, god fucking damn it. Jak se zavírá ta... Alright. Takže úplně první quest, vole. To je prostě klasika. Buď si kostkou, vole! Vodení do 20, jaká šance je, že ti padne jedna? Ty vole, no asi slušná. Ne, tohle nebudem dělat. Tohle nebudem dělat. To je hrozná nuda. Jenom si povídáš s lidma prostě 8 let, tak uděláme ten druhý prostě. To je to samý. Dobře, tak to uděláme. Jak jsem řekl, tak to uděláme. Přece nebudu kurvit svý vlastní pravidla, right? Někdo krade bratrstvákům žrádlo a zásoby. A já vím, že to je jeden z těch týpků tady, ty vole, ale než se k tomu prokecáš, že to dělá. Tak to je neskutečný oprc prostě. Dobře, možná tohle nebyl nejlepší nápad. Ale kdo mohl tušit, že si hodíme jedničku, ty vole, jedničku. Z 20 možností. Se líbí tvůj gun, kámo. Alright. Hardcore parkour. Ended up scraping rust off of Pridwin's hull. Yeah, right. From the outside. Let me guess. Captain Kell sent you? Yep. The captain said you could... Jsem poslaný, protože se vám tady ztrácí hovadně. Follow me. Dangerous place. Make sure you gear up. We've converted this section into our primary supply.
Everything the Brotherhood needs to operate passes through the field. Supplies from the prison, salvage from the field, handle it all. Access is strictly limited. Jako, to si myslíš, že popovíte takhle za krabici? Ne, ty jsi tady jen tak zase. Nemůžu počkat, až tam dojdeš, Bráško. Jo, aha. Pičo, zapál jsem si tepláky, ty vole. Well. Není to poprvé ani naposledy. Tell me about the missing supplies. Tak co? We're down over 20 crates, if you believe the scribes. All food, dried meat, jo, takže ztrácí se jídlo. A já si pamatuju proč. Where should I begin my investigation? You shouldn't. I've already... If you... Aha. That's all for now, Sergeant. Take my advice. Mohl by využít svý schopnosti toho, že už jsem to hrál milionkrát. A zkusit to vyřešit bez toho, abych si tady povídal s 8000 lidma. U toho letiště je totiž... takový parkoviště. Podzemní. Nebo něco takovýho. A tam jsou ghulové. A ten jeden týpek, tady z těch protestáků je jebnutej. A nosí jim tam žrádlo. Nebo tak něco. Jo, nosí jim tam žrádlo. On prostě krade tady lidem žrádlo a nosí to zombíkům. Aby prostě... Jo. Jasný. Myslím, jsem si dosvědčil, že je to tady. Nebo ne? Asi ne, ty vole. Prostě někde v podzemí. Je tady místo, kde je spousta zombíků. A jeden z těch kluků tady jim tam nosí konzervy a tak. Krmí je tím. Ale! Mě by zajímalo, jestli se tam půjde dostat i bez toho. Abych to tady takhle investigatil. Neříkej mi, že se tady ten vchod jako objeví jenom když to bude vykoumat. Co mi nechce věřit. To víš? Jasný klíč a ten klíč má jenom ten týpek. Don't have the key. Takže ne. Musím to vyřešit po staru. Tak to je naprosto nechutné. Nemám rád, když jsou questy udělaný takhle, ty vole. Prostě chtěl bych mít tu možnost, když jako náhodou narazím na to místo a potkám tam toho týpka, jak tam krmí ty zombíky, tak abych s tím mohl něco dělat, right? Ale ne, dokud, ono se to prostě nestane, dokud si tady nepopovídáš se všema. Vše jako jí trošku retardovaný přijde. Lucie, nazdar. Dobrý jarmo. Sbírám ty tmavý kombinézy, děče, tak mě moc... Snaž se mě moc nenasrat, jo? I'm on investigation. Jo. Přes tvý divný tiky, co máš, ale... Jasně, to si můžu. Do you know anything about the missing supplies? Not really. I've heard it's mostly food and vacuum tubes. No, sorry, they just lost them. Aha, takže pojistky jste ztratili, ale jídlo vám fakt jako mizí. No tak. What's the security like around here? It's tight. At least two knights and a scribe on duty at all times. Tvoje myšle nebyl podobný quest i ve Vegas? Tam někdo loupil a bylo třeba ho tam nějak v noci odlapit toho nebo tak nějak. You lost some vacuum tubes? Jak to, že ztratíte pojistky, respektive elektronky teda kecám. Vacuum tubes jsou elektronky. The sergeant may complain, but Proctor Teagan and the scribes are very thorough. One or two crates maybe, but not this many. No dobře, a jako... Is there any way to get past all that jako, security?
Well, you'd have to be in logistics. Jasný, takže jedině skladník to může loupit. Then what? Well, there's no way you'd get a full crate of supplies off base. With all the patrols, someone would notice. But why steal anything in the first place? The brother. Jakože to, no jasný, ale jo, jasný. Tyba toho jsem si na poprvé nevšiml. Že jako, none of this makes any sense. Že si říká, tyhle, i když by je někdo ukradl, tak je odsud nedostane ven, protože jsou prostě všude ty strážené. Takže to jakoby někdo krade a zůstává to tady, což vlastně jasný. What's it like working in logistics? It's not a bad post. Sergeant Gavel is tough, but I've learned a lot from working here. I guess some people take to it and some don't. Like Clark. Avida! Pan Clark má problém. We joined the Brotherhood around the same time, about 2 years ago. We've always been friends. Well, until recently. Co pak se vám stalo? Why? What happened? It was, Ty vidíš, mám charisma 9, ty vole. The battle! Battle for the airport. Hele, chápu, chápu, chápu. Já zase nemám často úplně řešit celý, ty vole. Maybe it's nothing, but... Ty vole, víte co, já zapnu nahrávání, vole, až to vyřeším tady. No je to, vole. Stačilo se... Jo, takhle, on mě nesmí vidět. Já se za ní musím plížit jako čůra. Musíme ho nenápadně sledovat. Já a mých 8000 letajících lebek a robotů. No tak jí, blbečku. Nikdo na tebe nekouká. Vůbec se nikdo nesleduje, OK? Ty vole. Já prostě potřebuji, aby tam došel, že jo? No jo, tak v pohodě, tak běž. Tam už běží. Já nevím, může detekovat i ty moje lítající bestie, možná? Že to by mělo být jedno, ty vole, tak jak mu tam dojde, tak tam prostě odevře ty dveře, ne? Pak mu dáme na prdel, pobijeme hromadu zombíků a quest complete a dáme si dům. Nebo, já bych si dal radši něco jiného, ale... Hele. Jo, je tam, je tam. No tak, vy paka. To si pro tebe, bro. Držte hubu. Jo, potřebujem kartec. Potřebujem doslova kartěl. Ho? Zomba. Fuck you, asshole. Fucking. Ty malý šmejdě neznáším. Creepy. Creepy as fuck. Zombie děcka. Pojď, ty vole. Jestli něco horšího než zombici. Zrozumě zombie děti, ty vole. Co tlupa. Třeba školka by dostala úplně nějaký T-virus. Co 60 malých dětí by na tebe naběhlo a úplně... Bleh, pojď se. Pojď. Tak
Já si pořídím nějaký lepší zaměřování, ty vole, nevidím ani hovno přesně. Ne, že bych to potřeboval. Tady moje věrná, vole, enklávská rifle se moc neřeší. Oh. To fakt nefunguje světlo, to mě se nefunguje. Mě se tam někde konfliktí. Dobrý den. No? Are you happy now? Ho? Jo, ty vole, Zeman je ve špitále, že jo? No. Třeba bych to nechal bez komentáře asi. Já bych byl nerad považován za nechutné cynické prase. Fucking hell. Sip to tam, děvče. Promiň, jdo. Tady frérka to tam nasypala líp, než jsem čekal. Sakra, tak se tam do toho nemotej furt, já vím, já ti to pak nějak přenastavím, ty vole, ať tam dáme tak idiot. Fuck you as hell. Já věděl, že tam vybouchne. A taky vybouchlo. Fucking hell. Hlava minus, jak říká vás Stříček. Hele, já jsem se trošku ztratil upřímně. Nejsem si úplně jistý. Oh. Raiden. No. Oh. Je naše ta věžička nebo není? Dobře, ho vyštáhl. Nice. Jo. Jo. Z
malej zasraný zombák. Jesus fucking. Alright, people. Let's move. Ech. Jsem paranoidní. To je zřejmě obchod s telefony. Jak roztomilé. Třeba nečekal jsem, že ty úkoly budou takhle dlouhý, no, upřímně. Já myslím, že to budou takový klasický... Myslel jsem, že prostě kostka vybere něco rozumného. Nechci, jo. Reklamu na rybaření úplně v inventáři nepotřebuji. Dobře. Jak se dostat dolů? Aho. Ho? Fuck. Hey. Máme toho S-hola, co tady krmí ty zombíky. Tak fajn, chlapče. Exactly. Yep. Jsi ještě nevěděl, že je hazmat na tvý stopě. Takže ty jsi to prostě dává zombcům? Jak fungovalo? I když jim dáváš najíst, stejně mě napadli, když jsem přišel. No jasný, ale tak tohle jsou divoký zombci. Hůlové vole, co jsou... Co mají pořád mozek funkční, tak jsou v pohodě, jo? Jako jasně, ale... Já vím, ale nemůžeš tady krmit, vole, normální zombíky, to je prostě nesmysl, vole, máme tady i jeden celý seriál, hry o tom, že ti budu muset ustřelit prdel. Ne, jakmile se změní na zombíky, už to nejsou people, kámo. Zapomeň. Žádný úchyly, co si budou nechávat ty vole oživený mrtvoly doma a tvářit se, že to jsou pro lidi, je halus. Ne, kámo, oživlý mrtvoly, co tady pobíhají a koušou do lidí. Proč se to furt takhle sere? Ne, je to pravda, je to stejně jako ta blbka ve Walking Dead, vole, když tam nechávala tu stodolu s těma zombíkama, prostě. To je vlastně to dělal ten týpek, ne? No ale byla tam ta holka malá. To je přece úplně hovadina, nemůžeš prostě u živých lidí nechávat zombíky. Jak to myslíš, killem? Už jsem všechny zabil. Hele, chlapče, moc se mi nelíbí, jak se s mnou bavíš, vole, a myslím si, že ti hrabe, takže... Stand down, initiate. That's an order. On mě poslech, prostě protože jsem vlastně v Bethesdu nad ním teďka. You
should turn yourself in. Jdi se sám přiznat, frére. The captain will never understand. Dámu neustřelit Makovici, no ano tak, nebuďte hovada. Dámu se prostě dojde přiznat sám. Haha. A je to vole. Vybacha. Komiks. Tak se modlemeš, aby to nebyl westernový komiks. Ne, je to nějaká sci-fi, vole, dobrý. Fuj, ten rum je fakt hnusný. Počkej, ale... Jo, to jsou ty, který tady krbil, ale měl tady zavřený, jasný. No takže to pěkně kecá, protože to nejsou jediný zombíci, co tu byli, vole, byli i přece venku. Jako... A ještě k tomu tady s tím modem. Jsou některý zombíci chytřejší, než by měli, takže... Tak, že mají i kléry, takže vůbec, pěkně to blázen. Jesus fucking... Hello, asshole. Ta ruka pojde do piči. A teď mozek. Pěkně se rozpustí v té hromadě plazmy, fucko. Jesus fucking Christ. Dobrá práce, chlapci. Čiž. Ty vole. Z nějakého důvodu měl pan Zombál. Legendární riflet z Borderlands 2. No jako. Berem vole. Research patrol. Babysitting field scribes. Prestigious. Beats guard duty. Why? What'd you get? Vanguard. You're kidding. Shipping out into the next rotation. Počkej, cože? Liberating the Commonwealth is a huge responsibility, but we'll get the job done, you bastard. All right. A já nechci do prvních dvou, ty vole. Do prvních dvou teda. Jo, já to musím ohlásit pak nahoře, no tak jo. Takže tady už nebude animation. Ale mám granáty, takže prolítnu, kdybychom se na další místo, se prostě prolítneme, slibuju. To půjde oši, a dívtko. Nebo dívtky, nebo voleva. Nebo jak si to dneska říkáte. Bratře, ty vole, hlavně si neudělej tenisový loket, ale jsem bratře. Ne. Oh. OK. OK. Hej, Fallout 4 je prostě borec. Ono to nekrešlo. Máte. I have some caps for your service. Also, I'd like to have a piece of armor in my personal collection. Wear it well tonight. OK, dostal jsem kus energobrnění, to je o tebe hezký. No a tím je to celý? Tím je to celý, ne? Já. Takže teď si jdete rum, nebo pivko v mém případě. Tak, můžeme jít na další quest. Já si tu kostku asi nechám vyndanou. Protože tady nechci dělat tohle po každý obstrukce s tou lepkou, ve který je mám schovaný. Oho? Jo. Alright. 5.
Raz, dva, tři, čtyři, pět. OK. Nemá problému. To je konečně dobře vidět, ta malá mrvka. Tě vás, tohle mi jednou hrábne, až si budu muset změnit rádio. Počkat, cože? Právě mi to hodilo hlášku, že musím zachránit Sunshine Corps. Jo, poslali mě Minutemeni. What going on? There's a group of raiders that won't leave us alone. Bojujeme to víno, bojujeme. Jasně, raideri, chápu. But we can't stand up to them ourselves. Don't worry. Není problém, bo to je tady enkláva. Teda Minutemeni. Teda bratrstvo. Whatever. Bo to jsem tady prostě já. Nicméně. Moment. Ono ti to totiž vždycky napíše, když je napadená. Jo, přesně tady. A tady bydlej holky. A ještě nějaký týpek. Takže tam se ten podívat. Jdeme všechny zachránit. Když jen to prostě napadne tvojí vesnici, tak ti to hodí jen takovou nenápadnou hlášku. Když to přehlídneš, tak prostě to je oprc. Přijdeš v obytku. What the? Jedna, svít nejmo. Jsou tu všichni v pořádku? Ještě jak má to svítit na tom desertu, fakt ne. Skvělý. Ale desertu. No a magnum? Já myslím, že holky se tady o sebe postarají, ne? Vlastně. Ty jsi tady nový, chlapče. Promiň, tady je to jenom pro holky, tebe budu muset poslat do píči. Máme zlikvidovat... Ah, fucking hell. Pokud možná... Nemě. Skvělý počasí, tyhle nabitku. Nevidím ani fňu. Já fakt nevidím vlastní zaši. Tyhle nevidím nic, všechno se noří v noze. Oh fuck. Jesus. Ah. Hej, kde jste všichni? Tak jo, řekněme, že si stoupneme sem a uděláme tady trošku legraci. Dáme si úplně veškerý drogy, co máme. Dáme si trošku buffoutu. Na to sice nepotřebujeme, ale dát bychom si to mohli. Sežerem syrovýho zombíka, jen tak protože na důkaz síly. Dáme si grillovanou kobylu, to je jasný. Dáme si trošku jetu smíchanýho s vodou, to je skvělý nápad. Dáme si flašku nějakého irského randálu, proč ne? Dáme si prášky na povzbuzení, to víš, že jo. Přečteme si u toho časopis, který způsobí, že budeme dávat větší damage kvérama. Teda ne tím, co mám v ruce, ale bych si na to mohl vzít něco jiného. Dáme si prášky nějaký, co to dělá, nevím. A dáme si to. Dáme si psycho a dáme si i trošku perníku smíchanýho s psychem. Dáme si redevej, dáme si redix. Počkej, jsem to máčkal obráceně. To si necháme. Sežerem steak z krávy si piš. Opečená mrtka, jasně. Ale myslím, že jsme ready, vole.
No tu věc mám jenom jednu, tyba, to ti přijde úplně všechno, a to si myslím, že bych... To si nechám ještě, s tím bude ještě někdy určitě sranda. Počkej, myšle, kolik máme nábojů? Hafo, máme nábojů do myšle, tak jedem. Tak. Peč. Vůbec nevidím nic zaším. A něco tam detonovalo strašným způsobem. Takhle to má vypadat další. Pojde piče, chlapče. Yeah! Že si dopneme něco na doplnění APček a bude to úplně pohodka. Turbo? Jo, čo si máme zpomalený, sorry. A tak si dáme tohle. Proč ne, já to seru. Flašku vodky. K tomu, proč ne. Flašku vína. Nakonec, proč ne. To je herní drink, right? Tak to si dáme radši ještě jeden Red Away a ještě jednou psycho, a ještě jeden psychojet. Jo, to už neudělá nic. A tak čím si doplníme APčka? Plechovka Nuka-Coli, jistě. Trošku obyčejný Nuka-Coli, v pohodě. Přesně. Kdyby to. Palo piče. To tam prostě mydlí do té mlhy někam. Fuck. Jesus, ochry. A jako fakt nevidím, ale nic, jakože nic. Wow, jump of fuck. What, oh, yeah, oh. Umři. Tak pojďte. Sračky jelují. Umři! Počkej. Atomovka. Okay, to bylo k prdu. Story of my life, right? A hafiš, to se vrátil z výletu. Tyva, kde se tady berou? Thank you.
Tak je. Já fakt nevidím ani hoven. Ale ta věžička by tady být nemusela, ne? Co tam někdo koupil? Hafiš ta potkal kocoura, takže už je tam zase Braigl. No naštěstí to teď nemusím řešit já. Co jsi povídal? To nebyl western. Jesus, what the? What the in the sweet name of? Ow! Jesus! Co to měl být? Já fakt nic nevidím! To mě poser, ty vole. Nevidím ani prdel. No, tamhle seš. Svině. MK na CVK, ty vole. To by rozjebilo i mě, jako, bez legrace. No a to byl jenom začátek, jo. Teď teprve mám vidět dovnitř. A kudy, ty vole? Já půjdu nic nevidím. Oho. Pohraj, tak hoď, já tiže to z krku, ty vole. To mě fakt neba. Není tu vidět ani prvně. Full condition, maximum effort. Jdete se mnou? Aha! Alright. Čím to? Další dveře. Který nemůžu odevřít, přestože mám u sebe doslova několik atomových zbraní. Zakně. Jo, když si budu furt všechny prohrávat, bude to fakt jen dlouho. Fuck. To má týpek nějaký. Fakt velký gun. Ty vole, chlapče. Zomři.
To się sobie trochę nie rażą. Ja się sobie tu będziesz. Czekaj, czekaj. Ty odprościmy niczym hustym. Że masz shooter u siebie. Shooterem na ty bo. Aha. Co się ten akwary vlastně dělá? No, evidentně nic možný mrše, takže... Zkusíme tohle. Pojď, děvče. Jesus fucking Christ. Ne. Myslím, že jsem někde špatně zahnul. Jesus. Wait a fucking minute. Já jsem by odbočil, až jsem... Ja? What in the sweet name of food?
On to dost, ty vole. Když to jde pro dřeň. Zavřel jsem ho pohledem. Já vím, že většina z vás speciálně ve Falloutu 4 nečte ty terminály, jo. Ale některý jsou fakt creepy. Můžeme teprve tady? God damn. No. Nemůžete to dávat. Si zomri, chlapče, ty ať můžem vypadnout, kurva, domů. Fucking hell. Kam jdeš, čuzo? Děvče. Musíš nás podívat do očí. By the way, we've talked about it. We've decided to support the Minutemen. I think it's worth giving it another chance. The only way. Vy dva podpoříte naši obří armádu? Jsem nadšen. Ten úkol se nedokončí, dokud si nepromluvím s Prestonem. Což znamená, že dokud si nepopovídám s Prestonem, tak si nemůžeme dát rum. What the fuck? Co byla ta divná lítací věc tam nahoře? Fuck them. Jdem za Prestoně. Ačkoliv. Oh. Fuck.
Doktoři bláznivý, ty vole. Nic jde za prstením. Fuck them. Než to ní? Já vím, ale mě to nezajímá, já ti potřebuji říct o tom, že jsem dokončil tady to. I took care of the raiders that were harassing that settlement you sent me to. The people there have decided to join our cause. That's great news. One day, you're strong enough to drive that scum out of the Commonwealth for good. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. To víš já. Make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause. Tak, teď si můžeme dát hium. Nechuté. Tak jo, já si můžu dát pauzu, ty vole, a díknout na Facebook. Jestli jsme furt tak super populární. Takže máme tady vzkazy z Facebooku. Takže Kuchtík vzkazuje, že... vzkazuje, on slibuje, že kouřit sice nepřestane, ale za to chlastat bude pořád. Jsem z toho bratře, vidím to stejně, víš, ta sebedisciplína je strašně důležitá. Jo, aby se člověk někam posunul, tak potřebuje si právě jaké stanovovat ty limity. A vlastně, jo. Si myslím, že je jediný správný přístup veškerým problémům lidstva. No, a Myšulka vzkazuje, že Kačenka je stále mudlovská šmejka. A má pravdu. A to ještě... až Myšulce vysvětlím, co je zač třeba paní Alenka. Ty vole, to je teprve mudlovská šmejtka, right? Ale ne, nebudeme zabíhat do politiky dneska, ne? Co? Ne? No? No? Jo, a klinika pro plánovaný těhotenství vzkazuje, že... teď už je pozdě, že jsem to měl bráchu poslat dřív. Ty jo, sorry brácho. Víš co, mě to bylo líto. Jako... já vím, no, prostě hrozně stloukneš bráško a to všechno, ale to bude dobrý, vole, to zvládneš, bratře, to zvládneš. Já ti věřím. Já vím, ty vole, víš co, tenhle svět ještě není připravený na těhotný chlapy, ale tak... budeš průkopník, right? Ty to zmákneš, bro. Žartuju, vole, samozřejmě, moc gratuluju nastávajícím rodičům. Skvělý, nicméně... máme tu další vzkazy, že Skaper píše, OK, Evo, já koupu Evu. Předpokládám, že Eva je dcera, malinká. Jako, jo, je malinká, ale on je její tatínek, takže to je v pohodě, chápete. Ježíš, nesmíš o tom moc přemýšlet, prostě jo, prostě koupé normálně, vole, malý dítě, ne? To jeho malý dítě, musíš ho vykoupat, občan. Zas nemůžeš úplně za vším vidět, vole, klusáka, chápeš mě? God damn it. Dobře, Skipper poslal opravu. Sorry, bráško. Sorry za... jeho dcera není Eva, ale... Nava? Right? A on se překlikl předtím. Jo. Nava? Jméno pro holku? Skvělý jméno pro holku. Sadím se, že James Cameron má někde ve svém sklepě klíčku. Přesně pro ní. Ne, dobře. Ne, nebudu pokat, ale... ale tak...
Když už se pustíš do... Kámo, když už mi začneš posílat věci, musíš mi to trošku myslet na ta kama. Krom toho, jsem musel varovat Skypera před feministicko-fašistickýma, feminacistickýma až jako odpornýma živlama. Aby si prostě uchránil svůj šourek. A samozřejmě jsem mu to narážel na klerofašismus, který se šíří u nás i na Slovensku. A on jako bez problémů na první dobrou zahlásil, to myslíš paní Lipovskou? Ty vole, já jsem si na paní Lipovskou vůbec nespomněl, brácho, ale jo, máš pravdu. Ta přesně, to je přesně ono, přesně, o těchto lidech jsem mluvil, kamaráde, přesně o nich. To je tak, no. Jakože... Kájo. Ty to tak hezky schrnul. Že tak hezky mi to ještě nikdo neschrnul. A jestli to takhle přijde dobrý, tak doporučuji takhle schrnovat častěji. A pan hasič ti potom plivne do oka. Yeah.